Dámy a pánové, naším dalším hostem je Pavel Mank. Dobrý večer, Pavle, rád vás vidím, protože vy máte v něčem hrozně podobný příběh mýmu. Přinejmenším já mám velký pochopení pro ten váš. Dětský herec, Pavel Mank, Cirkus Umberto, že jo? Ano. Seriál, a pak ještě teda nějaký jiný film, ale Cirkus Umberto byl klíčovej, ne? Tady máme asi nějakou fotku, kdy jste byl Wofous mladší. Pozor, tohle Haničinec, to nejste vy. No tady, že jo? No, což vás jako vlastně v tom dětství definovalo silně, jak to bývá? Byl jste dětský herec, jo? Hodně jste hrál. No, ale vlastně pak jste dělal zkoušky na konzervatoř, kam vás nevzali, což jako bylo celkem běžný. Ale pak jste toho vlastně nechal, herectví? No úplně tak ne. Mě nevzali na konzervatoř, musím říct, že opravdu mojí chybou, já jsem se nepřipravoval. No jsem se připravoval, no. Kdy mě nevzali, no. Ale já jsem... řekli, že jsem zničený z toho, že už jsem hrál. No. Tak mě zase řekli, že je to vidět, že jsem se nepřipravoval. No. A já to zase dělal, jo, vám řekli, jo. Já to dělal, protože to chtěla maminka kvůli vojně. Ale já dělal na Damu, ne na konzervatoř. Jasně. No, ale tak vám řekli, že bylo vidět, že jste se nepřipravoval, jako... Tak. A jak jste se nepřipravoval, že jste neuměl tam nic paměti? No, já jsem potom zjistil až posléze, že skutečně ty mladí lidi, kteří se tam hlásí, se připravují opravdu půl roku, rok s nějakým režisérem, hercem, který je na to připravuje. A já jsem se naučil samozřejmě nějakou básničku, nějaký verše doma, naučil jsem se nějaký monolog a no de facto, stejně jak to bývá v první třídě, teda jakože řekněte nám básničku. No. A už jsem mluvil a stejným způsobem jsem mluvil tak, no. Monolog, takže to bylo opravdu jasné. Mě taky vyrazilo, asi to byla metoda, jak vypadnout odtamtud. A to dělal podobně. No ale tak a potom teda? Já jsem potom jsem ještě hrál do nějakých těch 16 let, pak jsem se přihlásil teda jenom na školu, takže jsem šel na obchodní školu, aby byl mezi lidma. A tam jsem se dál učil prodavačem býti. A počkejte, který to je tak rok zhruba? Mě zajímá, jako jestli to už byl konec komunismu, nebo... Byl, no tak to mě bylo nějakých těch 15, když jsem šel na střední školu, to znamená, že to bylo 93. 93. No, ale vy zmiňujete něco, co málo kdo ví, já to vím výborně, jak vás ta kariéra dětství dohání v dospělosti, že jo? Vy zmiňujete to, jak vás poznávali jako toho z Cirkusa Umberta, v době, kdy se vám to vůbec nehodilo, že jo? No, oni paradoxně poznávají stále, což se teda divím někdy, ale no. Už jsem se přece jenom změnil. Ale poznávají a poznávali, chodili za mnou většině, když jsem měl praxi, tak samozřejmě do krámu za mnou chodili, co vy tady děláte. No, ono to není příjemný, ale... Není, no, hlavně takový ty otázky, co tady děláte, jako kdyby to bylo něco špatně, no, že člověk pracuje, že jako já dělal daně a přišel na finančák a říkali, vy jste ten... Ještě na mě dělali tohle, že jo. No, a bylo to divný, jako to jednání pak je zničený. Je, no. Já jsem dělal, no. Ale ono to není snadný, protože to je vlastně svým způsobem pořád v tom čase, že kamkoliv člověk přijde. A když se mu to nejméně hodí, tak přijde nějaký tenhle vzpomínač a říká, nejste vy náhodou? A nebo jste podobný tomu, že jo? Nejlepší, když oni lidi mají pocit, že člověk musí taky znát, nebo že se je pamatuje. Přišla za mnou také na Hradčanský tenkrát holčina, přiběhla za mnou a říká, ahoj Pavlíku, ahoj. Teď mi to samozřejmě ta databáze začala šrotovat a kam to nevím. A říká, ty nevíš, já říkám, omlouvám se, fakt nevím. Teď my jsme spolu chodili do jeslí. Fajn. Takže jako je tak, takže... To měla takovouhle paměť? No ne, maminka jí vyprávěla, jehle, to je jo, ten vašich syn si chodila do jeslí. To si nemohla pamatovat, že? Tak, no. To je šílený, by si to pamatoval. Ale... Ale prosím vás, on je to taky tím, že vypadáte tak mladě. Co používáte za krémy? Papriku. Chili, ano. Chili, jo? Ne, ale... No ale tak vy jste pak s tím měl dokonce, zmiňujete, že to pro vás byla určitá komplikace, že to nebylo snadné vlastně, že v té vaší práci,
Nebylo, já jsem de facto potom taky v nějakých 20 letech se úplně jakoby uzavřel, nedělal jsem žádný rozhovory, nechtěl jsem nikam nějak moc chodit, natož sem, nebo před kameru. Pak se to vygradalovalo dokonce až tak, že mezi lidi, že jsem opravdu, už jsem se pomalu bál jít na úřad a kamkoliv jinam, takže jsem radši zůstával doma. Doma, no, protože ono to má zvláštní dopad. A druhá věc je i ten život toho malýho herce, byl jste mezi dospělejma, že jo? Oni vás nevnímali. Ano. A chovali se tak, jak jsou zvyklí. Tak. A je to často deziluze o dospělých, že jo? Přesně tak, takže já jsem od těch 13 let, jak se říká, měl život na tvrdo, sex, drogy, rock and roll. Jste točil nějaký jiný věci než já. To bylo po natáčení. Ne, ale to je jako důležitý aspekt, proto jsem si říkal, vy to budete znát. Oni zapomenou, že tam je to dítě, že jo? Žijou tak, jak jsou zvyklí. A to dítě vlastně, člověk si to porovnává s rodičema, s tou věkovou kategorii a najednou úžasné, že to je jinak. No, měl jsem díky tomu takový ukradený dětství, neboli dětství nebylo žádný. Hmm. Možná proto si to vynahrazuju teďko stále, jsem jako dítě. Teď si to vynahrazujete a teď děláte co? Jo, teďko jste nějaký bezpečák, že jo? Já teďko dělám manažera kontroly a kvality bezpečnosti. Pardon, a pak jste starosta, že jo? Teďko jsem ano, u nás v obci v Trubíně starosta. Jste v Trubíně a to zní dobře. Jo. Trubín. Já vždycky říkám Trubky z Trubína. To je u Berouna. U Berouna, ano. A jste demokraticky zvolený. Že jo? Ano. Vy jste tam měl nějakou krizi, ano, se rozpadla ta radnice. Byly tam předčasné volby a tam jsem byl teda zvolen a teď už řádně. Teď už řádně. No ale vy jste neuvolněný. Neuvolněný. To znamená neplacený. Já jsem částečně placený. Částečně. A sedím na dvou židlích. Na dvou židlích. No ale tak jsou lidi, kteří to dělají s chutí často. Nebo já mám pár přátel, kteří jsou takhle starostama. Se stali, nejdřív z toho měli hrůzu a pak je to ohromně chytlo. Já dělám vždycky všechno rád s chutí. A u mě je problém, že já když naopak se do něčeho pustím, tak to dělám opravdu pořádně. Počkejte, a vy, jak jste se dostal do Trubína? Odstěhoval jsem se z Berouna. Já jsem původně, že se narodil. Berouna, to jste přešel pěšky. V Praze, tam jsem byl nějakých 20 let, pak jsem se přestěhoval do Berouna. V Berouně jsem poznal moji ženu, předělali jsme byt, co jsem tam tenkrát měl, žena se přistěhovala ke mně. Pardon, vy jste takový ten domácí šikula? Ano, ano, já hrozně rád dělám všechno možné doma. Nerad to slyším. A když jsme konečně předělali ten celý teda byt, tak říkám, prosím tě, hlavně, ať mě nikdy nenapadne se stěhovat už nebo někam jinam, prostě v nic, zůstaneme tady. Jo, jasně, no a po nějaký měsíci přišlo, že hele, to je krásný tady, tenhle ten baráček, nějaký inzerci, že jo. Moje tchýně mi říká, nevím, já ji znám tu paní, já vám to tam zařídím. Říkám, ne, to je dobrý. No tchýně budej, to je pro dceru, že? Samozřejmě, takže zařídila a za měsíc jsme se stěhovali. No, tchýně jdou po majetku na to, tak bacha. Tak jsem si dál pozor. Jste naletěl a barák byl váš, co? No. Už jsem musel. A už jste budoval zase. Ano. A vy jste tenhle ten, co sám si to dělá? Jo, hrozně rád, já si jako no, rád, to já taky odreaguju. Dělám rád, ale je to hrozný. No ne, tak kolikrát si taky říkám, že by bylo možná levnější a rychlejší, určitě rychlejší poprosit nějakého souseda nebo šikulku, aby to teda udělal, což už jsem kolikrát tak musel taky udělat. To říkáte tak provinili, já pak volám řemeslníky normální, jako žádný sousedy, ale vzdálený řemeslníky. Oni říkají tu svoji debilní otázku, co říkají vždycky všude, kdo vám to dělal. A já říkám, o to se nestarejte a opravte to. A trošku mě dráždí, že jsou takovýhle lidi, jakoby, že... Vy to ani nestudujete moc, ne? Ne, studuju taky. Jo. Já studuju všechno, co dělám. Vždycky. A na YouTube studujete? Taky samozřejmě. Právě tam se podívám na takový ten základ, pak se pokouším, pokus omyl, někdy se povede, po třetí s tím vemu, šlehnu, vyletí to v oknem, pak se uklidním zase, nebo žena mě uklidní a se do toho pustím a někdy se to povede. Vás žena uklidní? Ano, uklidňuje mě, no. Já už se na ty YouTube nedívám, protože tam je ještě znělka a vždycky říkají, it's very easy, it's only click and clack, link. A já jdu k tomu stroji, ještě mě to hraje v hlavě a snažím se mít stejný pohyb, jako jsem viděl. It's very easy, it's only click, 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 kurva, click, ale to... Pak jdu zpátky a tam zase click and clack, no. A ono je problém, že to je i finančně náročný, protože já zase naopak, tak když se na to podívám, tak se na to připravím. Takže nakoupím všechno, co tam mají. No to samozřejmě, já ne, to já na několikrát. Tomu. Takže já to nakoupím a pak se snažím to udělat a skončí to nakonec, takže stejně si zavolám řemeslníka. No. Tak to mi děláte radost, ale
já to nakoupím, myslím si a zjistím, že jsem jenom nenakoupil tuhle část nebo onuhle, tak proto jedu znova, pak se do toho pustím, všecko to zničím. A pak přijde ten řemeslník a ten to má nakoupený všecko znovu a to zaplatí. Má to klikla. A co třeba děláte, když nemůžete něco povolit? Když si můžu něco povolit? No třeba matici nebo všechno. No, když už jsem hodně našel nějakému kladivo a začnu mlátit. Jo. No a co se stane s tím šroubem nebo tak? No nejhorší ho urvu úplně, takže no, pak ho musím odvrtat, že? No vy ho odvrtáte. No to já ne. Ale já myslím, že je možný, že když budete na té radnici, tak vy budete přece mít řadu setkání s těma lidma z jiných radnic, ne? Máte, jo. No tak to vám přinese další zpestření, možná i díky tomu Humbertovi vyjednáte dotace a takovýhle, ne? Tak když to půjde, budu jenom rád. Potřebujete tam prachy na něco? Já myslím, že všichni všude potřebují peníze. A na co vy tam? My, no právě na tu školu, školku. Na školu? Vy nemáte školu tam? Nemáme školu. No vy jste malý, máte tak... Jsem malý, ale ještě se tam bude stavět, takže potřebujeme naopak zabezpečit ty děti, aby byly vzdělaný. Tam se bude stavět? Bude se stavět. Jako domky? Ano. Vy jste tam udělali pozemky? Už jsou dávno prodaný a dlouho to jsou tam se chtěl stavený. Zeptat, kolo. Ale to když tak vzadu si potom řekneme. Jak vy hned poznáte, kam jsem mířil, člověk? Nejste jedinej, jo. Vy budete mazanej starosta, jako. A budete tam vymezovat dalšího něco nového? Ne, já doufám, že ne. No nedoufejte, tak třeba by se našla jedna parcela. No kolik je to do Prahy z Trubína? 30, 33. Ah, ideální úplně. Kousek od dálnice, že jo? Úplně, kousíček. No tak to je ideální. A přitom klid. Krása, nádhera. Jo. A vy máte domek na kraji vši někde? Nebo tam? Ne, naopak v takzvaný jakoby ve starší zástavbě, ve starý zástavbě. Jo. No až tam přijedu, abych věděl. Jo. No tak, když by se tam vymezovali nějaký pozemky, dejte vědět. Určitě. Jo, no ale jako na začátku toho vymezování. Jste mi nezavolal, že je to zase hotový všecko, že tam je jedna parcela, kterou nikdo nechce. Jo? Chci tě dám vědět včas. Jsme domluvený, heslo je Humberto. Ano, Pavel Mank!